Pane Janečku, už jsem tady říkala v úvodu pořadu, že se blíží topná sezóna. Loni touto dobou jsme čelili klíčové otázce, kde vezmeme plyn, protože se Česko snažilo eliminovat plyn ruský. Tak jak moc je teď Česko zásobeno? Podívejte, zásobníky, které jsme v té době také diskutovali široce, jsou v podstatě naplněny na 100%, byť třeba 4. října už byly v tom těžebním módu. Česká republika se skutečně potrubně zcela odstřihla od ruského plynu, nicméně velmi pravděpodobně k nám dotéká ruský skapalněný zemní plyn, právě protože ten export ruského skapalněného plynu vzrostl 40-50% meziročně. Já jsem na to loni upozorňoval, byl jsem osočován z toho, že jsem pro ruským aktivistou, ale to prostě není tak. Ten ruský plyn se prostě na trh dostává. I v té době se totiž dostával do Pyrenejí, na Francie a podobně. To je v podstatě trh a tam ty peníze prostě nesmrdí. Druhým největším takovým konzumentem je Španělsko. Četla jsem ty analýzy. Znamená to, že se nejsme schopni obejít bez LNG plynu z Ruska? Určitě tím, že vlastně jsme byli z nějakých 90% závislí na ruském plynu, tak potřebujeme sehnat někde jinde jiný zdroj, což se snažíme hlavně v rámci těch LNG terminálů si zajistit nějaké kontrakty, aby to pokrylo tu naši spotřebu. Můžeme maximálně tak doufat, že ta zima bude tak mírná jako ta loňská a pak nebude potřeba tolik spotřebovávat a přežijeme to. Určitě. Když používáte slova musíme doufat, tak myslíte si, pane Janečku, že česká vláda je vyzbrojená a připravená lépe, než byla loni na případnou energetickou krizi? Promiňte, myslím si, že není. Ten problém totiž není o tom, kolik máme plynu v zásobníkách, ale jestli jsme schopni zajistit konzistentní dodávku plynu, protože ty zásobníky v podstatě jsou něco, co je spojené právě s těmi zásobami v těch potrubích a v tom tlaku, který tam prostě musí být, jinak ty zásobníky v podstatě ani nejste schopni těžit. Já bych si přeci jen dovolil určité politikum. Všimli jsme si tu katastrofu, co se dneska děje na Blízkém východě, a uvědomme si, že Katar vyhlásil, že za útoky Hamásu si může Izrael sám. A Katar je 20% celého celé světové těžby plynu a my jsme v podstatě spolíhali na Katar velmi silně. I proto říkám... Chtěla jsem dodat, tam jsme na jaře podepisovali smlouvu. No, co to bude znamenat? Spolupráci. Já nevím, já samozřejmě u tohohle jsem neseděl, ale myslím tady u vás jsem upozorňoval, že Katar je to poslední, co je katarské království, tak je demokratický režim. A dneska vidíme v podstatě, že je to velmi složité zajistit alternativní dodávky plynu. Promiňte, já ještě dodám, že třeba Slovensko, Maďarsko, Rakousko a samozřejmě i Itálie jsou stále konzumenty ruského potrubního plynu přepravovaného přes Sudžu na Ukrajině. To znamená, jde to přes ten klasický plynovod a my jsme od tohoto odstřižení a samozřejmě tím pádem se o to více vystavení těm volatilním a možným nedostatkům v dodávce plynu. Pane Bareši, je tedy to řešení zkrátka, jak se zanevřít na sankce a spoléhat se dál na ruský plyn? Bude to spíš o těch komunikacích, požádat třeba o prodloužení nějaké té výjimky, co máme na ten ruský plyn, případně nasmlouvat nějaké další kontrakty na ty LNG terminály. To je holt pak otázka na vládu. Další tedy, padlo tady možná Norsko, bylo by to schopné zabezpečit tu poptávku? Norsko je schopno zabezpečit nějakých 123 miliard kubíků ročně a ne více. A to v podstatě pro Evropu nestačí. Uvědomme si, že Rusko dodávalo nějakých 150 miliard kubíků do Evropy a někdy i více. To prostě není možno nahradit v krátkodobém horizontu. A je to opravdu bolehlav pro speciálně střední Evropu a Českou republiku, že my jsme takzvaně na konci trubky. Uvědomme si, že Česká republika byla vždycky tranzitní zemí. A my jsme říkali, je to fajn, tranzitujeme plyn a pro nás vždycky něco zbyde. Není tomu tak teď. My jsme na konci trubky. Máme tu situaci jednu z nejhorších. Když se zeptám jako laik, pane Bareši, jak moc běh na dlouhou trať je, než se další ta trubka, použiju výraz pana Janečka, k nám dostane nebo postaví? Je to otázka let. 1, 2 roky. Co do té doby? Snažit se předělat domácnost třeba na elektřinu, pořídit si fotovoltaiku a být soběstačnější.